Opakování, strana 11, před druhým cvičením je rámeček, který si nejdříve přečteme. V mnoha zemích Evropské unie, vlajka Evropské unie, se platí eurem. Značíme ho, jak bych to mohl popsat, takové E z dvakrát přeškrtnuté. Zde jsou ukázky bankovek, zde mincí, a my se podíváme do druhého cvičení, kde, aha, budeme sčítat a očítat eura. Přečteme si zadání vypočítejte, zakroužkujte rozdíly, které jsou menší než 50. Takže pozor, abych nezapomněl pouze zakroužkovat rozdíly. To si potom připomeneme, co je rozdíl. Menší než 50. A jdeme do počítání. Takže když budeme sčítat i očítat, takže budeme sčítat a očítat eura, takže ty jednotky musím zapsat i ve výsledku. 29 euro plus 6 euro rovná se 35 euro. Takže jak to napíši? Takové C, -čko, nebo E, -čko, ale dvakrát přeškrtnuté nebo dva zoubky tady, nevím, jak to popíšete. No ale já si nemusím být jistý výsledkem, takže já si zapíši ten příklad pod sebe, tady už značky jednotky nepíši, 26 plus 29 plus 6, počítám ze spoda, 6 plus 9 rovná se 15, pětku napíši, jedničku připočtu, 1 plus 2 rovná se 3, výsledek se shoduje. Takže bych to měl mít správně a podívám se ještě na odčítání, 56 euro minus 7 euro, takže to by mělo být, ve 6, jak rozložím se, jo už vím, 49 euro. Tak, a ještě ta druhá čárka zkontroluji si to písemně, 56, u odčítání píšeme znamenko, minus 7, potrhnu a ze spoda nahoru a říkám, a kolik je 7 a kolik je 6, pozor, to nejde, 6 je menší, musím si půjčit desítku, tak teď už je to dobrý, 7 a kolik je 16, 9, Desítku jsem si půjčil, Vracím 1, a kolik je 5 a 4. Výsledek se také shoduje. Pozor, rozdíly, které jsou menší než 50, takže rozdíl. Rozdíl je co? Výsledek očítání, takže se bude kroužkování týkat sloupečku B a D. A tady v ukázkovém příkladu, ano, to je menší, takže to dám do kroužku pro jistotu. Z kontroly 3549. Výborně. Takže příklady můžete počítat samozřejmě v hlavě. Ale kdo si nejste jistý, nejste jistí, klidně na kousek papíru bokem napište pod sebe, abyste si ověřili, zda jste počítali správně.